samotný porod byl vlastně jakože docela fajn, nebo prostě tak byl to porod, prostě mě to hrozně překvapilo vlastně, jaký je to masakr. To nás všechny. Jako kolem toho druhého roku, takový to terrible two, prostě já jsem byla úplně vyřízená, já jsem si nebyla schopná, já nevím, vyzkoušet boty, prostě nic. Včera si byla naposled cvičit. Buším. Dřeš prostě. Já jsem sirka, takže prostě jakmile prostě mě něco vsteče, tak já prostě splanu. Třeba i na tom medu, jo? Že dokážu prostě jako fakt jako vytýct. Zmiňovali jsme i Survivor, tak zase vás to bude čekat. Budeme asi zhánět nějakou jakože operku, která byla s náma. Jako někoho, kdo by mi pomohl. To zní jako dream job, dvouměsíční. Už doslova do finále svého druhého těhotenství vstupuje můj dnešní host, modelka Renata Langmanová. Renčo, ahoj. Čau, ahoj. Díky, že jsi pozvala ještě dva v jednom pozvání do Mámy sobě, toho si vážíme. Toho si váž, protože já už nikam nechodím. No a jaký jsou teda ty poslední dny pro tebe? Tak jako je to těžký, už jakože mám pocit, že mě všechno táhne, už jsem, mám malý tělo na to, aby jsme tam byli dva. No, takže mi všechno tlačí a tak, ale jako ještě se to dá. Zase na druhou stranu si užívám takový ten klid před tou bouří, protože vím, že ta bouře přijde, už jsem si to jednou vyzkoušela. Tak, hele, je to takový zajímavý období, no, tohleto. No, ty máš doma čtyřletou dceru Medu, ty jsem tady koukala, tady máš vlastně napsáno, že se měla narozeniny asi před měsícem necelým, ne? Jo. Tak jak... Nebo takhle, tak to je holčička a teď vás čeká co? Tušíte, netušíte? Nebo takhle, vy to víte, viď? My to samozřejmě víme, protože já jsem to chtěla vědět úplně jako nejdřív, jak to šlo, ale vlastně jako neříkáme to takhle veřejně, takže sorry, budeš muset počkat. Já si počkám, až to tam napíšeš na ten Instač. A jméno, to víte? Taky nevíme. Ne, dobře, vy s Medou už jste měli problém, ne? Ale Meda byla už jako potom ke konci docela jako jasná. Jsme měli už jako na poslední, jako v tom posledním tažení už jsme měli jakoby dvě jména, ale já jsem se už jako víc přikláněla k tomu Meda. Já už jsem prostě tak nějak jako pocitově cítila, že to jako je Meda. A, no a teďka jako máme jedno jméno, který tak jako vlastně tak trošku jako omíláme pořád, jako jestli jo nebo ne. A vlastně pořád mám pořád ještě jako pocit, že čekáme ještě, že přijde něco takový to jako, že jo, to je ono prostě, ale jako zatím to nepřišlo. Ale jako by jedno jméno už tam teda lítá vzduchem, jako jo? Lítá tam jedno jméno vzduchem, ale vlastně jako nejsme o tom ani jeden úplně ještě přesvědčení. Hmm. Takže to bude takový to, jako narodí se, podíváš se. S různýma bláznivýma nápadama. A ty jedeš. Takže, veta. Takže já ho prostě musím jako krotit. A, no, jako my si docela jako zali, jako docela se nám líbí jako severský jména. Jo. Takže tak jako prohledáváme kalendáře severský. No ale Ondřej vždycky přijde s nějakým jako fakt bláznivým nápadem, takže musím jako to utnout. No. A tak jako matka právo veta řekneš určitě ne a jdeme dál, jo? No řeknu prostě jako, že ne, že to prostě že to tomu dítěti prostě nemůžu udělat, takže jdeme dál. Jako, kdyby jsme možná žili někdy jinde v nějaké jiné zemi, tak jako jo, ale... Ondřej třeba vybral, jako když teda, jako abych byla konkrétní, jo, takže přišel s tím, že by se, že vlastně, ale říká, nemůžu to říct, protože teď jsem si úplně říkala, teď by mě zajímalo, co teda řekne, ne, ale tak okay. Nic, pojďme, konkrétně nebudeme, dobře, protože teďka bych se strašně prokecla. Chápu, dobře, nebudu tě to, nechceš to říct, tak ať to neprokecla. Tak já to nechci říct, ale Ondřej zrovna odletěl na svůj největší turnaj v životě, který pořádá ve Frankfurtu pro 60 000 lidí. A na posledním největším turnaji v životě v Edenu prokecl, že jsem těhotná. A to nebylo domluvený, takže čekám, že prostě zase to tam někdy jako prokecne, takže já vlastně nevím, možná třeba už zítra to bude všude. No, tak jsme to mohli říct u nás, viď, a ty to necháš říct tady někde na MMA, víš co? Ach, jo, no, já bych ho zabila za některý jako jeho věci. To musel být docela šok pro tebe, ne, když to tam vyhlásil. No, já jsem to byla jako úplně v šoku, ale vlastně bylo to tak jako nějak... Vlastně ve finále mi to přišlo i docela jako hezký, protože mi přišlo, že on je z toho tak jako nadšený, že to chtěl jako tak jako říct všem, vykřičet do světa. On vlastně to taky vůbec neplánoval, mi říkal, já jsem to vůbec jako nechtěla říct, ale prostě potom jsem tam nějak stál v emocích a prostě tak jsem to řekl. Poroda se táhne. Jak to řekl, že jsi podruhý těhotná, ne? Nebo že budete mít další miminko? Jako jakože, ale já jsem ještě zrovna byla na záchodě, že jo? Když on... tam nebyla. Já jsem slyšela, že já jsem zrovna běžela na záchod a slyšela jsem, že začíná mít nějaký jako proslov. A jako
On docela na tady těchhle z těch jako velkých svých jako letních akcí, tak vždycky má nějaký takový jako proslov, který je většinou jde z nějakého hlouby duše a prostě tak jako chce nějak něco sdělit světu. A tak jsem zrovna jsem slyšela, že se tam jako, že začíná mluvit, tak jsem byla na záchodě, tak si musím pohnout, tak jsem tam jako běžela jako zpátky. A teďka už jsem jenom vlastně zaslechla jenom ten poslední, tu poslední větu. A bylo to něco jako, že lásko, miluji tě, budeme mít další dítě, ne? A já teďka úplně... Já. Tak já možná jdu domů zase. A já úplně, a teďka si všichni na mě začali koukat, jo, já úplně jako červená. Ježišmarja, co to jako bylo, ne? Takže vlastně jsem ani nevěděla, co řekl předtím. Tak jsem se potom dívala jakoby ze záznamu, co tam vlastně jakoby vyprávěla. Vlastně to vůbec jako nebylo o nás, jo? To prostě bylo úplně fakt, to byl takový výkřik jako do tmy. A myslím, že spoustu lidí ani jako nepochopilo, že jako jestli jako jsem těhotná, anebo jestli jako chceme to další dítě. Jo, chápu. Takže mě potom za mnou chodili lidi a jakože jsi těhotná, nebo jakože co to jako bylo. A zase hezky, jakože prostě v emocích to tam poslala. Jo, takže jo. Teď takže samozřejmě jsem se na něho nemohla zlobit, ani jsem mu to nemohla vyčíst. Protože to vlastně jako bylo, vlastně to bylo hezký. A vy jste měli jasno v tom, že bude další miminko? Měli, jakože my jsme, nebo určitě jsme měli, jako on Andřej by chtěl i dřív, ale já jsem se zdráhala. Já jsem se na to fakt jako necítila. Mě Meda a celkově ten porod a všechno kolem toho mimina prostě mi dalo strašně zabrat. A já jsem se potřebovala fakt jako dát dohromady, jak po psychické, tak fyzické stránce. Takže já jsem to furt jako oddalovala. Ale teďka už jsem jako cítila, že jakože buď teď, anebo že už potom to bude blbý, protože už jako ten věkový rozdíl byl by moc velký a už vlastně by to byly jako dva jedináčci. A měla jsi nějaký svůj taky deadline jako věkový, jsi říkala? No a tak jako ta 40 samozřejmě jako tam byl jako jasný deadline, ještě 40 mi teda není, ještě pár let mi nebude. Ale jako už se to vlastně začalo pomalu tak nějak jako blížit, začínala jsem být jako pohodlná, rozumíš, jako to dítě, že jo, začíná být víc samostatný a ty začínáš být pohodlná. Už by se ti nemuselo chtít. Už se mi nemuselo chtít, takže vlastně to bylo takový jako, hele, tak teď, anebo nikdy, jako, no. A to těhotenství celkově se nějak liší od toho prvního? No, mám pocit, že jo, protože... Člověk má nějak méně času se prostě jako ho sledovat a hlídat a já nevím, řešit se. Tak zaprvé už jako trochu víš, do čeho jdeš, takže už jako tě nepřekvapí prostě nějaký pocity nebo nějaký nevolnosti a tak. Víš, že je to normální. Do toho máš už jedno dítě doma, že jo, takže prostě to tě zaměstnává prostě naplno. Tak jako vlastně máš méně času na sebe, no, na to se řešit, no. Tak jako uteklo to strašně rychle, aby ti řekla pravdu, já ani vlastně jako moc nevím, že jsem byla těhotná, jako bylo to tak nějaký takový jako hrozně rychlý. A ty jsi vlastně v prvním těhotenství, ty jsi přibrala asi 23 kilo. Mm-hmm. A, ale cvičila jsi, ne, docela? No, to moje první těhotenství bylo v covidu, takže ono jako všichni byli tak trošku jako víc, já nevím, prostě rozkydlí doma, že jo, jasně. A více jedlo a všeho. Ale jako jo, jako přibrala jsem, jako nemyslela jsem si, že bych jako tolik jako jedla nebo prostě se nehýbala. Snažila jsem se cvičit i tenkrát, když potom už to bylo možné, že už když potom už otevřeli nějaký poslom, tak já jsem potom chodila na tréninky a tak. Ale prostě přibrala jsem nesmysl, no. No a teď máš teda kolik? Teď mám nějakých 14 jo. Asi. No. Tak to je furt hrozně míň, ale... No jo, jako jo, tak ještě ne, takhle, ještě mám jako pár týdnů do konce, tak jako. Jo, a to už nedáš. 23 no, už nedáš. To už jako určitě nedám. Tak no jako ale cvičíš furt, jako, to je, ty jsi byla, si říká, že včera jsi byla naposled cvičit. To je teda... No chodím cvičit, jako přes léto jsem tomu upřímně moc nedala, protože jsme tady moc nebyli. A hlavně jako v tom vedru cvičit, prostě mi fakt jako moc nešlo. Ale teďka prostě, jak opadly ty teploty a zase přišel podzim, tak mi to zase jako znovu jako nakoplo. A i když se mi jako nechce a prostě mám pocit, že už jenom když si v šatně oblečil legíny a obuju boty, takže mám kardio za sebou. Můžeš jít domů vlastně. tak mě to vlastně hrozně dodává jako energii jako ve finále. No, no a ty nechodíš na žádnou jako klidnou chodím těhotenskou jogu? Ne, na slovy trénink normálně, poslovně. Dřeš prostě. Super, takže... No, jako mám trenérku, samozřejmě, která mě hlídá, jakože neblbnu, jako jo, nedělám žádný jako blbosti, které by mě mohly jako ohrozit nebo dítě.
mám trenérku, která prostě jako je na to školená, takže mě hlídá, ale prostě normálně jako silový trénink, no, posiluju. No a ty jsi říká 23 kilo, tak co bylo potom, když jsi porodila, jak moc pro to by bylo těžký ty kila? No bylo to těžký. Dát pryč, bylo těžký? Já jsem totiž, jak jsme se bavili už tady mimo kameru, tak já jsem moc nekojila, protože prostě to jako nešlo. Ale že jsem se snažila jako první měsíc tak nějak jako kojit, rozkojit a to a prostě nakonec prostě to fakt jako vůbec nějak se jako nepovedlo. Takže vlastně tohle mi nepomohlo, protože spoustu ženských říká, že vlastně to kojení... Že to děti odsajou. Takže mě vlastně nikdo nic moc neodsal. Tak potom jsem musela jako dřít zase sama, no, ale šlo to strašně pomalu. Jak dlouho trvalo, než se zůstala na původní váhu? Nebo na spokojenost? No, tak na spokojenost, jakože, nevím, tak třeba rok a půl, dva roky, no. Dlouho. Třeba dlouho. A jako to jsem se fakt nedostala na původní váhu. Jakože zůstaly mi 3 kila nahoře a už se mi nikdy nedala dolů. Takže vidíme, co bude teď. No a tak teď to třeba bude úplně jiný. Třeba jo, třeba je zhubnu i ty kila, co mi zůstaly. Přesně. To je můj plán. To je dobrý plán. Ale jako jsem se fakt nadřela. Jakože fakt nadřela. Prostě já říkám, to není možný. Prostě jako já neznám žádnou jinou moji kamarádku, která by vlastně znám ještě jednu. Andrejko, zdravím. Která takhle jako moc dřela na to, aby vlastně jako se dostala jako na svoji původní váhu. Ale jakože já běhla jak blázen prostě. Že až tak, že jsem si odvařila prostě obě dvě kolena. Že jsem měla zánět v kolenech. Potom jsem, já nevím, prostě fakt jako zkoušela různý jako druhy stravování a všeho a prostě to fakt jako nešlo. Hele, a s kojením máš teďka nějaký plán, jak třeba chtěla na to jít jinak? Kojit. Jako chtěla bych kojit, prostě ona totiž Meda se nechtěla ani moc jako přisát a bylo to celkově to byl takový jako pain prostě, jako že ona prostě nechtěla sát, já jsem měla málo mlíka a prostě jako vůbec nám to jako nešlo. A jakože když a potom jsem z toho byla už tak psychicky jakoby rozhozená, jo, že protože já jsem jako chtěla kojit, prostě to jako nebyl záměr nekojit. A no a potom asi měsíci a něco prostě, když říkám, hele, a dost prostě, jako je mě to prostě úplně jako psychicky prostě úplně depta, jako já jsem z toho úplně v prčicích. A tak to, já prostě říkám, hele, já to kašlu prostě, já prostě kojit nebudu a hotovo, prostě děcka taky přežili jiný, prostě, který jako nejsou kojený, jo. Takže a vlastně tím se mi hrozně jako ulevilo psychicky, když jsem se jako takhle jako rozhodla. A tak prostě, tak jsem jako jela, no. No, hele, jako myslím, že pak to být psychicky v pohodě ve výsledku mnohem důležitější, než prostě tady tlačit každou kapku mlíka, jako. Jo, no, jako bylo to fakt, jako bylo to bylo to fakt zbytečný. Fakt to bylo zbytečný a já jsem fakt to mlíko neměla, takže. Takže teď, no tak si to zkusím zase, no, znovu, jo. Teďka prostě, jako si říkám, nemůžu myslet na to, co bylo předtím. Ano. A zkusím to prostě znovu a uvidíme, no, uvidíme. No, ale zase na druhou stranu vím, že když to nepůjde, tak se svět nezblázní. Prostě Meda je zdravá holčička, prostě myslím si, že jí to nějakým způsobem nepoznamenalo. A porod, ty jsi říkala, že byl náročný, tak jak na něj vzpomínáš? Hele, samotný porod byl vlastně jakože docela fajn, nebo prostě tak byl to porod, prostě mě to hrozně překvapilo vlastně, jaký je to masakr. To nás všechny. Jako víš, jakože já si nepovažuji za nějakou jako bolístku, protože jakože já jsem jako docela taková, jakože se peru se vším, co mi přijde do cesty. A nejsem taková ta, víš, jakože je spoustu ženských, víš, jakože ty, co prostě nejdu ani, nevím, si vzít krev prostě bez toho, ani bych si musela jít antidepresiva, já nevím. Víš, jakože ne, takový ty jako hodně, tady to prožívají bolesti a tak. A jako já, to si jsem docela taková, jakože přijde mi jako, že železná lady, jako. A přesto mě to teda úplně jako šokovalo, jakože co to je. Co to je? To, no, jako mě taky, no. Mě šokovalo nejvíc asi, jak až jako velká ta bolest může být. Ale můj kamarád doktor, chirurg, mi říkal právě, že on třeba, když k němu přijdou do ordinace, protože on dělá i jako na pohotovosti a přijdou, že se ptá jakoby na... jako jak to moc bolí ta věc a že říká, že jednička je nevím co, říznutí třeba do prstu a desítka je porod. Říká to i chlapům, no, jakoby, nevím, jak ty chlapi to můžou to, ale chlapi jsou třeba asi 10, 10, 12, že jo. Ale že vlastně ta desítka najednou má úplně jiný jako pro mě nádech teda.
Jako musím říct, že od té doby prostě jako ten práh bolesti se úplně posunul někam jinam. Víš, jako, že jak jsem měla třeba stres nějakých, nevím, z něčeho, z nějakých bolestí, nebo to, tak prostě jako, hele, prostě když už jsem jako přežila porod, prostě to mě fakt nic nevykolejí. Jako. A, no ale jako ten porod vlastně byl taková jednorázová záležitost, že jo, to prostě jako přijde, dáš odejde. To? Ale já jsem byla prostě opět vyřízená hlavně potom. Jakože třeba 2 měsíce já jsem nebyla schopná, jakože, nevím, ujít prostě 200 metrů. Jako já jsem přebalovala auto, jsem se musela jako 3x sednout, prostě abych, prostě fakt jsem byla vyřízená. Mm. Blbý, no. Tak to seš nadšená, že to máš teď před sebou. Přesně, jak jsem si to krásně připomněla, to bude boží. Ne, a tak jedeš stejnou teorii jako s kojením, ne? Jakoby pozitivní mysl a prostě... Jasně, no tak jako... Podruhý to může být úplně jiný. No jasně, jakože to si právě říkám. Že... Jak se speciálně připravuješ? Psychicky nebo fyzicky na porod? Hele, ani moc vlastně jako... Ani ne, prostě to tak nějak... Jsem typ člověka prostě, že to beru tak jak vždycky, jak to přijde, tak to jako je. A pak to nějak vyřešíš prostě. No, jo, jako mě pobavila dneska moje vlastně nejlepší kámoška, která mi napsala něco, jako že vlastně jako ten můj přístup k životu, že vlastně si nic dopředu jako nevyhledávám, nezjišťuju a prostě jako beru to spíš jako tak, jak to jako přijde, tak to jako potom teprve až řeším, až to tady jako je. Takže vlastně, že jí to přijde jako hrozně fajn. Tak to mě dneska pobavila, protože to tak fakt je, no. No tak přesně, tak zase to bude se nestresovat prostě zbytečně dopředu kvůli něčemu. Říká můj táta, neboj se sněhuláka v létě, že jo? No, prosím tě, a co meda teda? Jak se těší, nebo jak ji připravujete, nepřipravujete? Já vlastně vůbec nevím, jestli ona jako tuší, nebo jestli si dokáže představit jako do čeho, no, do čeho jde, určitě to ne. Asi ne. Jako ani já si nedokážu no, představit právě, no. úplně jako do čeho jdu. Ale jako tak je to takový prostě, já nevím, no, tak jako je to taky hezký, protože teďka dává ty pusinky na to bříško, že jo, a vyprávíme si o tom, ale jako mám strach, jak to bude vypadat v realitě potom, no. Jenže ty si mi říkáš, že se i bojíš toho, že nebudeš moc medě už věnovat jakoby tolik svý pozornosti, nebo vlastně ten 100% fokus. Protože víš co, pořád to dítě v tom přišel, protože taky imaginární, víš, jakože ještě vlastně jako... Já nevím, prostě ta meda už je jako reálná, víš, jako, že už máš něco jako odžitý a tohle, tak jako vlastně chceš pro to dítě jako to nejlepší a vlastně si ještě nedokážeš moc představit, že vlastně... To bude ještě pro další taky. No. No, tak mám z toho trošku jako strach, protože ona teďka hodně, jak kdyby to jako tušila nebo cítila, že prostě přijde nějaká jako velká změna, tak je na mě taková docela nafixovaná. Že jako teďka hodně maminka a furt, jako furt se chodí mazlit a tak a chce, abych jako já ji uspávala, já ji koupala, jo, i když prostě táta samozřejmě taky jako miláček, ale táta je zábava prostě, jo, táta je prostě blbiny, totální blbiny, ale máma je tak, které potom prostě, když je nějaký trouble, tak chodí jako se pomazlit. Hmm. Ale oni tohle cítí, no. U nás se tohle třeba strašně změnilo, že jako jo. Před porodem jsme měli zase hrozně dlouhý období táta. Táta přesně koupal, uspával, já jsem jako nemohla nic a po porodu úplně brutál já, jenom všechno. Prostě zase jako... No, jsem zvědavá, jako mám trošku z toho obavy, ale zase prostě budeme se s ním se nějak jako poprat, že on nic jiného nám nezbývá. No a Ondra, on má docela hodně práce, ne, podle mě, tak se tak jako jeví podle toho, co všechno dělá, tak jak moc má čas jako tady s tebou? Zvládá tak za 10 lidí. Že jo, zhruba. No a jak moc teda ti pomáhá reálně, kolik času tráví doma? Hele, je to vlastně teda hrozně jako individuální, záleží prostě, co zrovna se jako v té době jako děje, jo. Takže oni mají spoustu turnajů během roku, ale takže my máme vždycky jako období, že jo, třeba teďka poslední 3 roky jsme byli spolu vždycky 2 měsíce v Dominikáně, že jo, tam jsme jako všichni pohromadě, když se natáčí Survivor. A potom zase během toho roku občas jako některý má takový jako víc volnější období třeba v létě, takže my jsme třeba to strávili strašně jako krásný léto, tak jsme byli jako hodně spolu všichni a tak. A potom zase samozřejmě má jako nějaký jako turnaje, takže zase jako odjíždí. Takže je to takový, občas jako mám pocit, že je s náma víc, občas míň, no. Tak jako... A už víš, jak to bude v době, kdy máš rodit, co tam má? Ona si ví, jaký má pracovní povinnosti v té době. Jo, hned nějak jako vlastně jako lehce po porodu, tak má hned turnaj. Jasně.
Hele, oni mají asi 14 turnajů za rok, jo, takže to je prostě pořád nějaký turnaj, mám pořád, jako pocit. Ale jako snaží se nám pak, jako, pokud, snaží se nám věnovat. Snaží se nám věnovat, snaží si medu maximálně užívat. Mám pocit, víš, že ještě jak on je jako starší, že vlastně on je vlastně o 9 let starší ještě než já. A vlastně si uvědomuje, protože už má vlastně jako jednu dceru, že jo, má dospělou. Trinity, ne? Aha. A kolik jí je? 24. A vlastně si jako uvědomuje, jak to vlastně strašně rychle uteče všechno. Tak mám pocit, že on ještě má jako takový trošku jako větší nadhled nad těma věcma. A snaží se tu Medu fakt jako maximálně jako užít. Prostě užít si toho jejího dětství. Prostě nic jako... jako nezanedbat, nebo prostě... On daleko víc má jako nadhled nad těmahle věcma. Já prostě jako jsem v takovým v tom jako denodenním, víš, denodenních starostech, prostě tady prostě tohle nachystat, tohle udělat, tady potřebuju tohle, tamto. A prostě často vlastně jako sklouznu do takových jako... rutiny. Do té rutiny a do takového toho přemýšlení prostě jako day by day. A on má jako na spoustu věcma daleko větší jako nadhled. A jako já jsem samozřejmě ještě ten člověk, který je větší nervák, takže já prostě jako daleko rychleji se jako rozčílím, vyjedu, já jsem sirka, takže prostě jakmile prostě mě něco vsteče, tak já prostě splanu. Ale potom zase se rychle jako uhasím. Ale třeba i na tom Medu, jo, že dokážu prostě jako fakt jako vytýct, ale on je ten klidnej vlastně, on je ta klidná síla u nás. On tak doma. Na mě i působí hrozně, že je takovej, že minimálně působí, i když to tak není, že má všechno jako pod kontrolou. Nevím, jestli má všechno pod kontrolou, ale... Nebo minimálně se tak vždycky tváří, podle mě. Ale fakt je jako... Teďka jsem chtěla říct ten rozumnější, jako na to. To bych nerada řekla. ale rozhodně je ten klidnější s tím větším nadhledem, jo, jako v těch situacích, kdy já prostě teču. No a takže doma taky prošli jste nějakým stakacím obdobím nebo něčím podobným? U Medy? No. Jo, ježišmarja, tam mi dala takový záhul. Jako kolem toho druhého roku, takový to terrible two, prostě já jsem byla úplně vyřízená, já jsem prostě nebyla schopná, já nevím, vyzkoušet boty, prostě nic, jako kolikrát prostě, když ona se sekla, tak jsme prostě nic neudělali za ten celý den. Jako už spoustu věcí jsem zapomněla, musím říct, že ty věci fakt jako naštěstí rychle zapomínáš, ale jako byla jsem vyřízená úplně. A ještě ona holka. Takže já nevím, jestli to je takový jako fenomén prostě těch holčiček, jako ty to taky můžeš jako posoudit. Jakoby mýváme hodně náročný dny nebo chvíle. Jako. Takže prostě náladová, jakože jeden den úplná pohoda a druhý den prostě peklo na zemi. Nevím, no, prostě jako já si myslím, že to jsou trošku jako ty holčičí jako věci, no, že ty kluci možná jsou někteří takový klidnější. No a Ondra to umí ty situace, jako i když je tady v té extrémní situaci, jak to umí řešit víc klidem? On dokáže jako víc se od toho odprostit jako osobně, jo. Já prostě ne, já prostě mě se to okamžitě dotkne, jako možná i taky tím, že jsem matka a že jsem s ní hlavně furt, no, víš, jako že když on přijde domů a prostě za celý den toho zažil prostě spoustu, tak jako dokáže samozřejmě jako si to odpružit, že nějaký dítě tady vsteká se, blablabla. Ale prostě, že jo, když ti to ty dítě předvedeš 20krát za den, tak pod 21. prostě už jako máš jako vlasy prostě takhle a prostě vytečeš a už jako to nedokážeš jako sama jako absorbovat, jo. No, ale jako jo, jako Meda mi dala jako docela zabrat. Ale hezky jako o tom mluvíš jako v minulém čase, že teď máš pocit, že už to jako je jako zatím. Vlastně máme docela zaťuká. Máme jako docela hezký jako období, kdy ona už je taková jako rozumnější, že byly teďka 4 roky, už je to daleko větší parťačka, dokážu se s ní domluvit, taky má dny, kdy prostě nemá náladu, ale to mám i já dny, kdy nemám náladu. Ale je to fakt jako daleko všechno jako lepší. Tak znova teďka, vy? Takže počkáme 4 roky. A jako stresuje tě to, že jako máš pocit, že se zase vracíš k něčemu zpátky, co už teďka si překonala? Já si říkám, že vlastně nikdy to dítě nebude stejný jako to první, tak vlastně doufám, že to bude třeba trošku klidnější. A my jsme zmiňovali vlastně Trinity, jako mě to jméno hrozně fascinuje, proto říkám, přijde mi jako... Jmenuje se Marian Trinity, jako vlastně to Trinity je vlastně její prostřední jméno, nebo to jí prostě dal Ondřej, protože v té době, kdy se narodila, tak úplně si brutálně ujížděl na Matrixu. Ok, jsme zase u těch jmén, viď?
A tak to, no tak jenom, abych jako vysvětlila, jak to vzniklo. No a ta s váma nějak, tráví to spolu nějak čas, nebo tráví nějak čas s Medou? Jo, oni mají krásný vztah, holky, jakože super, no, jako... Ona teďka z hodou okolností se přestěhovala do Česka, vlastně protože ona celý život žila ve Francii, vlastně se svojí mamkou, která je taky Češka, ale provdala se do Francie, protože tam závodně hrála volejbal. Takže ona vlastně jako celý život byla ve Francii a vždycky k nám jezdila jenom teď, když měla jako prázdniny a tak. No a teďka vlastně začala, já nevím, rok a půl zpátky pracovat pro Ondřeje. A tak nějak prostě, že se chce prostě vrátit. A takže vlastně teďka v Česku a vlastně našla si tady přítele. A takže teďka je zrovna v Karlových Varech. Ale jezdí za náma. No, tak to bys mohla mít takovou francouzskou oper vlastně. By mohla Medě předat trošku francouzštiny, nebo? No, jako teoreticky mohla, ale tak jako... Jak na to? Jak na to, no. By s váma musela trávit asi hodně času, no. No a nebo by si jí musela vzít do Francie. Tak varianta, vej. A tak ta, víš co, jakože u nás jako priorita je samozřejmě, jako aby se naučila anglicky, že jo, časem. Potom my hodně času trávíme jako ve španělsky mluvících zemích, takže jako nějaká druhá možnost by byla, jakože naučit se španělsky. Jako ta francouzština je sice jako krásná, ale vlastně ve finále trošku jako nepoužitelná, jakože... Musíš mít rád hodně Francii a chtít jít jako do Francie. Tak česká a český jazyk, no. Taky jako v Česku a pak. Já vím, no, ale prostě, že anglicky mluví jedna půlka světa a španělsky druhá. Takže jako ta francouzština je sice jako krásná na poslech. Jako já mě to trošku fascinuje, když jako slyším, jak ona mluví jako francouzsky. Ale jako je to těžký jazyk za prvé. No. Za druhé. Prostě využitelnost není taková. Finále je jenom ve Francii nebo v Belgii nebo prostě tady. Yes, a zase ve Francii je dobře, protože Frantíci se jinou řečí bavit nechtějí, že jo? Takže... Já vím, že co ve Francii. Jako to někdo musí být vloženě jako, ano, víš, jako, že úplně se jako natchneš pro tu francouzskou kulturu, ale já třeba úplně takhle nadšená pro to nejsem. Korásán, dobrý, veď. Eiffelovka ještě. Jo, no, ale jakože... Chápu. Využitelnost rozhodně menší, no, to je jasný. A prosím tě, ten Ondra, ty jsi říkala, že, nebo my jsme zmiňovali, že vlastně teďka víc dokáže vnímat to s pohledem, že má tu starší dceru, že je třeba to, ano, že to uteče, že je třeba to jako načerpávat, tak měla jsi jako díky tomu, že už tu zkušenost měl třeba i jakoby pocit, že má nějakou zkušenost, že si třeba byla klidnější v nějakých věcech, že něco jako dokázal jako na začátku vyhodnotit, jako že už to jednou zažil, nebo vůbec? Hele, když se narodila Meda, tak vlastně Trinity bylo 20, jo, takže on samozřejmě už všechny věci, prostě, co se týkalo jako mimin a tady těchto záležitostí, jako zapomněl. A hlavně před 20 lety to řešili úplně jako jinak, že jo, to prostě... No a nebylo to spíš, že ti třeba říkal, hele, tenkrát se tady ty věci neřešili? Ne, vůbec, ale... On vůbec není ten typ, že by mi do něčeho jako mluvil nebo mě poučoval, jako ne. Prostě jsme tak nějak to brali, jak kdyby to vlastně pro nás pro oba bylo jako poprvé, že jo. Ale jako on sám ve mně samozřejmě klid vyvolává, protože když je doma, tak vím, že ať se děje, co se děje, tak prostě, že on to prostě vždycky jako nějakým způsobem vyřeší. To je hezký. Je. Tak a prosím tě, ještě mi řekni, my jsme se zmiňovali zápasy, někdo možná vůbec neví, takže on je spoluzakladatel organizace, která pořádá MMA zápasy. Octagon MMA. Mm-hmm. Tak Meda 4 roky, tak asi není úplně faninka MMA ještě, nebo už viděla něco? Ale tu víš, že já. Jo, byla na nějakém zápase už? Jo, byla, tak jako víš co, prostě my v tom žijeme všichni, jako, tak ona o tom žije od narození, tak ví, prostě zná Oktagon, zná, samozřejmě miluje Gogiho, což je jakoby maskot Oktagonu. Jasně, ta gorila. Ta gorila, takže to ona miluje. Byla se mnou už se podívat i na turnaji. A jak to vnímá tady to, jako, že tam teda mlátí dva lidi? Hele, nevím, jako vlastně, jak tohle zrovna vnímá, ale prostě bere to tak, jak to je, prostě jako sport, jako představujeme jí to jako sport, protože to sport je. No a zmiňovali jsme i Survivor, tak zase vás to bude čekat. Že odjedete do Dominikány, bude vás to čekat vlastně už s novým přírůstkem. Tak jak se na to připravuješ?
No, řešila jsem to, jestli budu moc, vlastně jak to vlastně uděláme, jestli budu schopná odjet takhle malým prckem. A asi jako jo, tak bude to zajímavý. Ale vlastně, že já mám jako zimní dítě, který budu mít jako vlastně v teplém počasí. To není blbý zase. Což je vlastně zajímavý a bude to, jako, bude to vlastně jiný, no. No a kolik bude miminku vlastně v době, kdybys měla teoreticky odcestovat? Asi 2,5 měsíce. Jako řešila jsem to samozřejmě s naší pediatričkou a tohle, jestli to jako všechno jako OK, ale v podstatě jako jo, my tam, kde pobýváme, tak to je docela jako sterilní prostředí zrovna tam, kde jako my bydlíme. A je tam dobrá zdravotní péče, vlastně tam spoustu Američanů bohatých, takže tam jsou různé kliniky a tak, takže si myslím, že bychom to mohli jako úplně v pohodě zvládnout. Budeš třeba řešit nějaký, nevím, urychlování nějakých očkovacích kalendářů nebo něco takového? Hele, no tak vymýšleli jsme to právě naší pediatričku, tak aby právě i kvůli tomu očkování a tak, aby to bylo všechno jako v pořádku. Tak vlastně jsme ty vymysleli takovej hack, nebo ona to vymyslela, nebo ona mi ho poradila, že jsem se teďka nechala naočkovat já. A vlastně tím se to jako přinese na ten plod a ten je potom jako po 3 měsíce vlastně po odporodu jako chráněný. Mm-hmm. Takže se to může celý to očkování posunout. A pro Medu to tam je jaký? Nenudí se tam s kamarádů? Nebo no, bude tam nějaká školka nebo něco? Řeším to, jak ji tam vlastně jako zabavit, protože ještě nějaká školka tam je. Ale vlastně nám úplně jako nevyhovovala. Zároveň, víš, to všichni mluví jako španělsky, prostě cizím jazykem, takže ona prostě nebyla úplně v tom jako komfortní. Musíme to právě ještě na náš další pobyt nějak jako líp vymyslet, jak ji tam zabavit, protože ono přesto, že, jo, že jsme tam prostě v krásném prostředí, v teple a všechno, tak to dítě prostě to se začne po nějaké době nudit, jo. A to je prostě, to jako to, přesto, že tam má bazén, přesto, že tam má moře, písek a všechno, tak prostě my tam býváme. Kamarádi jsou víc prostě. No, ale jako, že, jako tohle řeším asi nejvíc, protože nechci, aby protože samozřejmě, když je to dítě znuděný, tak prostě bude jako rád nás všechny jako vysírat rozhodně. Jasně, no. 2 měsíce v kuse. Tak to ještě nějak řeším, no. Vymýšlíš jak na to. Budeme asi zhánět nějakou jakože operku, která byla s náma. Jako někoho, kdo by mi pomohl. Zabavili. Budeme dělat asi takový jakože nějaký trošku konkurs, casting. Casting. Vypisujeme casting na někoho, kdo zabaví 2 měsíce Medu do Vedikáně. Chtěla dělat nějaké jako výběrové řízení na někoho, kdo byl s náma, kdo by mi pomohl jakoby s dětma a kdo by hlavně jako zabavil Medu. Ideálně třeba nějakou takovou jako paní učitelku z mateřské školky nebo někoho, kdo má jako hodně rád děti. Mm. To zní jako dream job 2měsíční. Hele, tak teď se to na tebe pohrne, takhle ty nabídky. Zní to jako dream job, ale jako samozřejmě realita potom je... Ale jako je to dream job. Na 2 měsíce. Ale dobrý. Jo, jako já věřím tomu, že se někdo najde, kdo by to chtěl dělat. Hele, a ty sama ale máš dost práce, ne? Ty máš svoji PR agenturu, tak jak to budeš dělat s 2 lety? Já mám vlastně 8 let, ještě s mojí vlastně kolegyní s Lenkou Matíkovou máme agenturu, komunikační agenturu Cool Sisters. No, ale teďka vlastně to se stalo to, že vlastně ona je těhotná skoro stejně jako já, ještě trošku víc. A do toho prostě se sešly nějaký věci, takže jsme se teďka rozhodli, že to na nějakou dobu prostě jakože uhasíme, pozastavíme a uvidíme potom, co bude dál. Jakože já, když se narodila Meda, tak jsem makala fakt jako blázen a jako neodpočinula jsem si vůbec a ty první měsíce byly hrozný. Jakože já jsem vyřizovala i maily z porodnice a bylo to pro mě strašně náročný a jako já už to nechci. Už si chci dopřát prostě i trošku jakoby toho klidu. Nemusím stihnout všechno, nebo nemusím vydělat všechny peníze na světě. Prostě jakože můžu si dopřát i taky, jako, abych si to jako užila v klidu. To ti přejem taky, aby si to užila v klidu, aby ten porod a všechno prostě dopadlo tak, jak si přeješ. Aby tvůj konkurs byl úspěšný a našla si dokonalou společnici, která s váma pojede a Medu zabaví. Takže tvůj na všechno. Moc děkuji, že jsi byla naším hostem. Děkuji moc. Myslím, že jsme to zvládli, neporodila si, wow, výborný, no to tak. Jsme zvládli výborně. Takže moc to by díky. Bylo. Vám díky, že se díváte.
jak na náš YouTube kanál, kde můžete samozřejmě dát i odběr, aby vám nic neuniklo, a tak samozřejmě si nás můžete poslechnout i v podcastu na všech oblíbených podcastových platformách. Takže díky, že jste s náma, a za 14 dní zase. Čau.